Očko vysílá i dnes večer do boje festmajstra Matyjese, který nekompromisně hodnotí největší české festivaly. Tentokrát si posvítíme na Open Air Music Fest Třeštěnice. Inspektor Divočák, a.k.a. já, jsem právě dorazil do Třeštěnic na festiák. Stan mám postavený, tohle dobrý, tohle špatný, a jde se hodnotit, viď? Jako počasí je pěkný, vyšlo to a kapely jsou super. Málo lidí, takže špatný. Krásně málo lidí. Nikdo se tady nestrácí, když se pohodně najdeme. Kromě kapel se tady lidi můžou bavit i koukáním na tady ty frajery na těch bajcích a je to velká divočina. A ty se dívej večer na neskrácenou lepší, delší verzi. Čau.